Společnost Technicoat SRO aplikuje funkční povlaky na bázi high-tech plastů, které jsou známé zejména pod obchodními názvy Teflon, Xylan, Halar, Rilsan a podobně. Historie firmy spadá do roku 1999, kdy byla založena inženýrem Martinem Kortusem. V následujícím roce pak do firmy vstoupil zahraniční investor, společnost IBG Monforts. S vývojem firmy přišlo získání licence DuPont Industrial Applicator v roce 2003. V roce 2005 byla otevřena pobočka v Polsku. O dva roky později následovalo otevření další pobočky, tentokrát v Rumunsku. V roce 2010 původní společník odešel a novým investorem se stala další německá firma Adelhelm Group. S narůstajícím objemem zakázek se původní výrobní prostory firmy staly nedostačujícími, proto v roce 2012 firma investovala do nové, moderní haly v Plané u Českých Budějovic. Letité zkušenosti firmy Technicoat v oblasti průmyslového pekárenství vedly v roce 2015 k založení dceřiné společnosti Technicoat Bakeware SRO, která se specializuje právě na tento segment trhu. Snaha o přiblížení služeb firmy Technicoat zákazníkům z oblasti těžebního průmyslu vyústila v roce 2016 výstavbou a úspěšným zahájením provozu další pobočky, tentokrát v Indii. V roce 2019 firma investovala do výstavby nové, moderní haly v Polsku, která svojí kapacitou a zařízením odpovídá současným trendům v oblasti průmyslového povlakování. Společnost Technicoat děkuje všem svým zaměstnancům, zákazníkům i obchodním partnerům, kteří se o úspěšný růst firmy zasloužili a těší se na další spolupráci.